I'm fast as fuck, boy. Oh shit, not good. In the gallows just to lose myself. I've come undone. I need some help and I'm sick of... Chauffeur camion, tut-tut. Ne, nebojte, nezapomněli jste si ráno vzít prášky, ale opravdu tady týpek lítá na europaletě. Přijde vám na tom snad něco divného? The time has come for this spooky. Nom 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 nom. Oh, nom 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 nom. Oh, hell no! Come here, fishy fishy! Nope. I've got the moves like Faker. I've got the moves like Faker. V pohodě, madam. Hlavně žádný spěch. My přece počkáme. On nebo taky ne. But why? Why would you do that? Why would you do any of that? The next day. Nasrat! The next day. Why are we still here? Just to suffer. Hledu retailových nákupních příkazů na americkém akciovém trhu. To ještě jednou řeknu. Prostě byl to den, kdy ty babičky a dědečkové prostě nevypanikařili a řekli si, hele, to je skvělý, ta Tesla oslabila, tak si ji pojďme přikoupit. Jo. A to je něco. Dominantních vakcín na covid, tak ono se zítra... Tak nejenom, že se rozjedou doslova na červenou, ale prostě se v půlce zastaví a začnou se tam vykecávat. To nevím, myslíš prostě.
Co? Jeho výkon. Na úvod. Musím říct, že hrozně moc děkujeme Coca-Cola, Boeing nebo Nike. To jsou nejvýkonnější americké firmy, do kterých prostřednictvím těch ETF fondů může vlastně investovat jak drobný investor. To je debil, no tak to jsem neviděl. Watch out! Moments later. Omae wa mou shindeiru. Nani? Kamarada.